tady jsme všichni, ne? Já bych si to měl asi už. Já vás budu filmovat. Nejste na pevno přidělaní. Ale Marka by to zase nevytvář. Já mám si právě jenom hlubku. Jo. Opatrně, Míšo. Co? No já čekám, jestli jedete. Vládni. Ondro, stávej. Buď menší. Anička mě jako trmelec, ne. Ondřej, opatrně, jo. Já už dojedu dolů. Dáváš pozor na Áňu. Jo?